Takže čau, ahoj. Hra dorazila už ke mně a Gradkovi. Já už jenom před vším podotkl, že tohle je nealkoholické pivo Birell, jak jsem slíbil, že nebudu pít do června. To taky stane. A Radku, můžeš pokračovat. Tak pravidla všichni znáte, ale jeden člověk, kterého chci nominovat, to jistě nezná, Marcelí. Takže dokud nenatočíš do 24 hodin video, jak kupneš pivo na X, tak je moje pasa piv a ty mi pěkně pošleš slovenskou poštou tady, vole. Pepelko, samozřejmě. A dále chceme nominovat Kachnu. Takže už si to v Praze. Good luck v Praze. Jdeme na to. Čest. Počkej. Ty vole. Díky za zájem. Díky.